obci Ludgeřovice se také v letošním roce konal vzpomínkový akt. Všem, kteří zemřeli v době světových válek napříč národností a vyznáním, bylo věnováno zajímavé místo, na kterém si procházející mohou na své padlé rodinné příslušníky zavzpomínat. Dneska jsme se setkali u příležitosti ukončení první světové války 11.11., takže nejenom svatého Martina, ale především ukončení první světové války. Stojíme dnes tady v Ludgeřovicích u hrobu našich padlých za druhé světové války. Samozřejmě byli jsme se podívat na naší lavice veteránů, která je určená všem padlým vojákům všech válek. Starosta spolu s duchovním a dalšími hosty uctili památku pokládáním květin se stuhou v barvě trikolory i zapálením svíček. Z důvodu pandemie proběhl tento výraz úcty v omezeném počtu, ovšem ani komorní setkání nijak neubralo akci na důstojnosti. Jsme se domluvili, že to uděláme skutečně v komorním prostředí, to znamená, uděláme to s naším panem farářem, náš pan farář tady byl, náš pan Jáhen, který je zároveň voják z povolání, a samozřejmě jsou tady kluci z klubu vojenské historie a současnosti diverzanti, kteří bohužel jsme počítali, že před minulou sobotu, že budeme dělat velkou akci, kterou děláme každoročně s ukázkami bojových vozidel, s ukázkami bojů, s ukázkami zbraní a tak dále. Díky koronaviru padla, takže jsme to pojali aspoň tímto způsobem, tou jednoduchou formou. Příští zastavení patřilo dalším místům, kde alespoň symbolicky také odpočívají oběti válečných konfliktů. Zde je již dlouhá léta umístěn památník, který je lemován jmény občanů, kteří zde položili své životy a zanechali tak opuštěné rodiny, děti i přátelé. Je to takové jenom upozornění na situaci, která dnes je, bohužel za trošku dramatických podmínek s koronavirem, ale je to vzpomínka na naše, kteří všichni tady padli za válek, protože prostě válečná vřava tady probíhala, válečná vřava se dotkla Ludgeřovic stejně tak jako skoro celého světa. A samozřejmě máme celou řadu lidí, kteří v těch válkách zemřeli, kteří padli a nikdy si tu stranu nevybrali. A samozřejmě jsou tady potom i památky na vojáky všech misí, protože nebyli to jenom lidi z Ludgeřovic, byli to lidi skutečně z celé republiky, kteří prostě jezdili po misích a bohužel někteří se z nich už nevrátili. Takže je to dnes o té vzpomínce na všechny padlé. Závěr pietního poděkování proběhl v místní části Vrablovec, kde rovněž nezapomínají na své blízké, kteří ve válkách obec tragicky opustili. Jsem hodně rád, že můžu poděkovat hlavně klukům z KVH Diverzanti, z Klubu vojenské historie současnosti, a samozřejmě děkuji panu faráři, děkuji Zdeňkovi Uhrovi, našemu panu Jáhnovi, že prostě vždycky jdou s námi do takových akcí. Z Ludgeřovic Radana Doležilová.